Naši tři ptáci otvíráci. Hej, Kubulko, řekni ahoj. A tam máme Pepička a Pepinku. No, Kubíku, ahoj. Řekni pěkně dobrý den. Řekni dobrý den. Nic, veď. Když po něm člověk něco chce, tak nemluví. Oď jsou Pepíček. Kubíček, jo. No, Pepinka přestala sedět, tu to přestalo bavit, takže miminka zase nemáme. Dvakrát udělala po čtyřech vajíčkách, nebo dokonce jim pět jich, myslím, měla, a vyprdla se, no. Nazdar. Nazdar, opičáku. Nazdar. Au! Jau! Jau, přestaň! Pepiku! No, štípej mi ten prst! Nech toho! Jau! Ne! Pepiku! Hele, padej ze mě! Neštípej, to bolí! Au! Pejte se kolem ruku! Nezlatý jeden! No zlobíš! No zlobíš, to je strašný s tebou! Takový steklý pták! No hrůza! Viď, neštípej! Padej! Padej ze mě! To je ale lump, viď, nevychovaný. No strašný! No jasně, ty jsi hodnej Kubík. Ty nejsi jako ty steklý anduly. No, to víš, že... No to víš, že nejsi. Jsi hodnej kluk, hodnej. Pepík, to je takovej vsteklón. No a ještě se tamhle rozšiluje. Nezad jeden, veď, je to lump. Ani vidět tě nechci, vsteklón jeden. Jau, už já mám dost tady. No. Nechýpej mi tu ruku, au, přestaň, strašný, strašný zvíře, nechýpej, Pepiku, nechápu, proč to dělá teda, ale děsně to bolí, jsi steklej pták, no vstek, nechýp, hele, padej ze mě, jo, já se nemůžu zbavit, to je horší než klíště, to je přisátej furt, byť, řekni, to je lump. To víš, že je to lump. Neštip! Pady, ale už mazej! Už tě nechci ani vidět!